přicházíme k závěru. Dnešní poslední skladba je zároveň největší skladbou dnešního krajského sokolského sletu. Jmenuje se Česká suita a je určena ženám a seniorkám. Sled jako sokolská slavnost je součástí kultury národa. V naší zemi je tradicí, že na slavnostních hromadných vystoupení zní hudba slavných českých skladatelů. Česká suita je hudební skladbou Antonína Dvořáka a vznikla v průběhu roku 1879, kdy skladateli bylo 38 let. Té doby nás provází v dobách zlých i špatných. Autory sletové skladby jsou sestry Eva Čiháková, Eva Orstová-Velická a Vlasta Třešňáková. Krajskou vedoucí této skladby je sestra Marie Skázelová a tuto skladbu vám nyní předvede na 300 žen a seniorek. Thank you.